na tu buy-side liquidity, a.k.a. Asian Session High, což je pro mě, že jo, support resist level a mě strašně zajímá, jestli tam reverznou. V podstatě já potom se rozhoduju mezi... To musia pušnúť. Jo. Tu máš 6 highs proste. To bude gigantický dick na grafu. To jo. Akorát otázkou je, co tam vznikne, co tam bude, continuation nebo reversal, že jo? Na to si potom člověk musí počkat v rámci Silver Bulletu. Áno, to už musíš počkať na konfluencie. Ja by som to chcel vidieť shortové, ale počkám si na konfluencie. Ešte som to nešiel v rámci štvorhodinovky. No. Takže ty si pro reversal, OK. Veľmi krátkodobý, veľmi malý obchod, veľmi konzervatívne erko a target. Já ti nevím, jestli reversal continuation, I don't know. Co se tak dívám na širší, na bigger picture, tak my jsme tady jak? No takto, tu sú tie najdôležitejšie zóny za mňa, povyznačované. Jo, to jo. Toto tu. Zároveň, keď tam hodím Fibo, už sme nad tým dosť. Na daily sme tiež v gape, ale zároveň je tento gap. Ešte není teda odrešpektovaný, ešte není konec dňa. Tu nejsme ešte v 50. Výběr. Bol to push, že? No jasné. Hlavne, ja som dosť nasledoval teraz ekonomickú situáciu. A ten Nasdaq ani S&Pčko by vôbec nemalo byť na takýchto hodnotách s tým, ako je na tom teraz market. Že to vôbec nedáva zmysel. Takže znova sa čaká na prasknutie. Znova sa čaká na prasknutie bubliny, ktoré zase nikto nechytí, pretože oni to spravia najviac mrcky o 3 ráno. Spravia spike hore a potom to pušnú bez možnosti nejakého vstupu, lebo ľudia už budú OK, tak ty vole, to už není 15 pointov, tá stopka ale 60, tak to už do toho nebudem skákať. Ale behom tej noci to dá ďalších 400, vieš? No. To je taký zvyk Nasdaqu. Kedysi by som už túto skákal, jak chuj. Už teraz by som ty kokos robil toto. Reversal trade, že? Yes. Už instantne by som do toho skákal, proste ešte rok a pol dozadu. Teraz si chvíľku počkám. Počkáme si, však já bych teďka, hele, na reversal, pokud bych měl jet s tebou reversal, tak já tam chci break of structure a nějaký prostě 2022 setup nebo prostě něco v tomto smyslu a rozhodně bych chtěl close pod first presentation a pod tím Londonem prostě. Niečo takéto by som chcel. V podstatě, no, něco takového. Ideálne break s likviditou, toto má potenciál aj na tú konfluenciu ohľadom volume. Má to potenciál. Jo. Takže... Jinak nad náma je docela silný magnet taky a je tam docela dost liquidity s New Week opening gapem, takže ono to ani nemusí být vyloženě, že reverza, klidně to může pokračovat potom nahoru. Uvidíme, podle konfluencí. A kde je ten New Week? To je na hodnotě 23 583. 580, a to tu ani nemám, taký New Week Aha, toto tu myslíš? Jestli je to z tohoto pondělka, tak to vypadá, že jo. Měl by to být on. Ale to je divné. Piatok, pondelok. No, z tohoto týdna. Jo. Musím ísť na minutovku, ale. Takže to bolo pondelok. Toto je ono. Tu je open close piatku, tu je open pondělku. Ale neříkám jako, že to tam půjde, to je jenom taková jako zóna, to je jenom prostě zóna, jenom... Ale dobré na vyznačenie. A tu je celkom aj pekný rešpekt toho, tuto breakli. Počkáme každopádne. Máme tu break skoro bez volumu. Ešte to puštú možno jedenkrát, si myslím. Ak to budú chcieť kontinuovať, aj keby chcú pokračovať, ja si myslím, že tam ešte prídu ľudí vybombiť znovu, pretože toto je až moc, to by bolo až moc jednoduché. No. Máš tam aj equal lows, no, zároveň, že jo? Nebo relative equal lows teďka. Ono by to chcelo ten vstup proste break. Teraz keby to odrešpektuje toto, dá to dole, vytvorí to FVG, zároveň inverse FVG, zároveň tu máš SR úroveň, tak by to bol pekný obchod. Hej? To jo. Tanja. Tanja.
Ganja trades. Pomerne celkom veľké volume na to, že tá sviečka bola nerozhodná. Lebo nemôžem to porovnávať s volumom pred 16.00, keďže tam je equity, ten má väčší, teraz je dôležité pozerať na toto volume. Tu má zvýšený breakout, tu má zvýšenú sviečku, ktorá je bohužiaľ nerozhodná, takže tam bohužiaľ na základe toho moc nezhodnotíš. Ale teda keby teraz celkovú túto zónu, keby ju teda odrešpektujú a začali by dropovať, tak by to bolo fajn. Na 15 sekundovku sa ani púšťať nebudem. To si nechajte. To je cesta do pekel, podle mě jako. Nevím, minutovka, myslím, že bohatě stačí, klidně i 5minutovka by jako vystačila někdy. Máme tu aj SMTčko. Yes. Akože celkovo, aj keby to proste dám telo, tak stále je tam, no tak na telo není úplně SMT. Hej, ale tady u tohoto SMTčka je to shit SMTčko, protože nevybralo na nebo vybralo na NQčku? Vybralo, aha. Jo. Ale vybralo aj na SMPčku. Takže jo. To je ďalšia vec, hej, že jo. Ako brať potaz SMTčka, ktoré v obidvoch stranách niečo vybrali, lebo v ten moment to môže byť shit SMT, ak vybral likviditu na obidvoch. Problém s Bollingerom je to, že všetci ti povedia choď túto long a potom ten market crashne, povie ti tak od znovu, povie ti aha, však môžeš ísť znovu. Znovu, tu máš engulfing. Ano. V tomto případě je fakt lepší, nebo úplně nejlepší je prostě support resist. Jako to neuděláš chybu. A potom ti někdo povie, že do toho vstup, že dobré, tak počkaj na break a potom ti tu príde break a už si kontradikuješ. Vieš, že zase si na vrchu. Že áno. Dá sa to použiť podľa mňa na binárky, na nejaké dvojminútové obchody, je to použiteľné. Ja som to používal na binárkach. Tam to fakt fungovalo v spojení s MO, teda s MO, s FIBom. No. Tak to fungovalo fajn. A vidíš, presne spravili vybrali to tu. SMTčko tam nevzniklo, vybrali to druhýkrát. Chcelo by to ešte vyznačiť si všetky tie zóny dôležité. Čo je teda... Já to mám vyznačené prostě previous day low, London session low, dobrý nápad, to si vyznačím. Teda, London session high a Asian high, tady tyto tři jsou takové nejbližší, kámo, které fakt jako mají teďka asi relevanci prostě na to SBčko. A jinak ty SMTčka na minutovce s boxama mám vyznačené. Jo, používáš to až s boxem, keď je odrešpektovaný. Yes, určitě. Já v podstatě ty boxíky používám jako dost i třeba na sweeping candles, pokud nějaká svíčka ti sweepne swing low, swing high. Bollinger je pičovina, prostě to vůbec. Chcel by som nejakú strong rejection vidieť. Dobrá vec, tento výber už nemá volume, už tam není sila moc. Môže to byť fake out. Takže už toto môže byť fake out, ktorý by mohol byť celkom valid. Sú zvědav. No, každopádně, jaká fáze se zde jako může promítnout? No, měli jsme teda docela velkou consolidation fázi a teďka to vypadá na continuation fázi nahoru v rámci 15 minutovky. Zatím to vypadá na continuation, avšak není vyloučené, že se z toho může vyklouvat, reversal fáze. Takže to je jedna věc, 15-minutové SMTčko je akorát ze spodu, teďka. Takže to je bullish, takže to je další bullish známka, to je bullish sign jako prase, prostě je to 15-minutové SMTčko v rámci jakoby, že jo, Equity Open a SBčka. News vyšli pozitivně, popravdě nevím, jaký mají charakter pro Nasdaq, nebo co mají vyjadřovat pro Nasdaq, ale vypadá to, že bullish, další třetí sign. Další sign prostě Asian high, London high, projebané nahoru a vypadá to, že pokud tam closenou a utvoří tam strukturu nad tím, nebo něco prostě, tak to je třetí bullish známka.
Bacha na toto Co dám dál? ešte. Lebo to je Ty vole, jeden deň, ktorý... no, toto je celkom ťahač. Znova ale vec, že to bol výber týchto dvoch zón, ale neviem, prečo by nevybrali rovnou už aj toto low. No a kámo, zároveň, teď když se na to podívám, tak hej, tady to vypadá v této session na Bullish Power of Free. Podívej se ke mně, já ti to dám na sdílku. A mě to fakt připomíná prostě Power of Free. Akumulace, manipulace do hajzlu prostě a distribuce. No. Tady může být distribuce nahoru. A tady je spousta likvidity taky, kámo. Tady je tam je ten New Week. Áno. Takže dôležité je nedržať sa jedného biasu, ktorý si človek určí na začiatku session, ale treba to proste upravovať na základe vecí, pretože ja tu vlastne nevidím nič bearish aktuálně. A když se podíváš volume, kámo, té svíce, té poslední bullish svíce je strašně bullish. Teda silné je to volume. Nebo je také trošku silnější. Je zvýšené, není to úplný extrém ako napríklad táto sviečka. Ale je jednoznačne zvýšené a tu je SR úroveň, ktorá môže byť kľudne použitá. Máš tu FIVG. Nebo samozřejmě, bias máš vždycky, ale přesně tak ty ho musíš mít jakoby, ne že dojdeš na začátku session, pičo, dneska jsou jenom bearish, vole, na to ser, vole, a to ti strašně ublíží potom, jako ty nemáš možnost objektivně posuzovat ty podmínky prostě. Doufám, že mě dojdou do té zóny okolo 530 až 510, chtěl bych tam někde vstoupit. No, keby tu dajú ideálna vec, keby sa vrátia buď kľudne, akože neriešim úplne obečka, ale tu mi toto obečko dáva celkom zmysel. Toto rejection, toto obečka si dám oranžové. A mně by klidně stačilo aj to druhé obečko, ještě to vrchní, to poslední, no. Klidně aj tam. Proste nech prídu niekde do týchto zón, nech tam hodia nejakú rejection sviečku, ideálne s volumom a môže sa vstupovať. Hej, popravdě mě by stačil teďka, jak máš poslední swing low s tím rejection blokem, vybrat to jednoduché swing low a closenout zpátky nad tím. A to už by možná mě stačilo na longy. Protože těch konfluencí je tady asi víc než dost. Vem si, máš tady. A target kľudne tu na tom New Week Opening gape. Že úplne stačí malinký target. Nehrotiť to zbytočne. Low hanging fruit, asi. No, takhle já nějak přemýšlím prostě nad SBčkama prostě, takhle to nějak jedu. No, nebo snažím se. Súhlasím, netreba tam prostě hľadať niečo, čo tam nie je. Ale už se tomu věnuju strašně moc dlouho na to, abych se na to vysral, protože to už je prostě, že... Už je to součást tvého života. Už je to součást mě a mého života přesně tak a když už tam vidíš nějaké věci, které prostě mají nějaký win rate, tak prostě proč to pouštět, že jo? No jasné. Ja možno túto session, keďže ju nahrávam, tak možno hodím potom ako aj ľuďom do Only Traders, aby videli, že prostě je to čakanie, je to prostě, trvá to dlho počkať na obchod. Ešte a to tam slyšet asi a já, že? Jo, ak ti to nevadí, tak to tam hodím. Nevadí, v pohodě. Tak aspoň to budou mě docelané, že jo, kdyby slyšeli jenom tebe, jak stej, povídáš tam se sebou. Tak by si povedali, že som prostě že sa hrám na ICTho, že som bipolárny schizofrenik. Asi tak nějak. Lebo risk management mám 2K minus max, takže ten obchod 150 eur maximálne. Ja to mám tak, že prvý obchod 150 a druhý obchod už iba maximálne 75 a 100, aby som sa dostal do tých cca, on to nejsou 2%, ale keby je to z 10%, tak maximálne tie 2. A potom konec. S tým, že dal som si taký rule, že ako náhle mám jeden vinový obchod za deň, tak hneď končím. Bez ohľadu na to, aký ten profit je. Takže aj keby dám loss 150 a win 100, tak na ten deň končím. Yes. Že treba sa držať, fakt sa držať a udržiavať ten účet čo najdlhšie, čo najlepšie, čo najviac. Ale... Tu sú tie obečka dve cez seba na S&Pčku.
Je tu SR úroveň, tu máme SR úroveň, máme tu OBčka. Trošku konsolidujú, ukáž mi tú zónu, v aké konsolidujú, to ma zaujíma na high time frame. Na 4-hodinovke už nemáme žiadny gap. Na hodinovke sme v ňom, čo nutne neznamená, že bude rešpektovaný, aj tu sme boli v ňom a potom ho pustili hore. Ten bullish move mi dáva väčší zmysel aj v rámci hodinovky, čo tu máš tento veľký gap, tak oni ho vybrali skoro celý a máš tu huge SR úroveň. Takže hej, bullish bias mi dáva teraz už oveľa väčší zmysel ako ten bearish obchod. Takže teraz počkať, dostať tam ten rešpekt. Ja dám teraz tie prvé obchody na menší risk, takže nepôjdem 100 pade, pôjdem 100. Dám to fakt na malý risk a uvidíme, čo sa bude diať. Dlho som neobchodoval s tým, že by som tu mal tie tlačítka, takže to ma bude baviť. To máš také nutkanie, klikať na to, že nechceš kliknúť, keď to máš to tlačítko. Jo, no. Hele, za mě teďka furt platí jedna věc. Pokud nevyberou tady to poslední, nebo jedno z těch posledních swing low, tak mě to ani nezajímá. Jo. Ale pravděpodobně proto jdou. Už tam idú. Hned tu. Takže aktuálne záujem vidieť toto low breaknuté a ideálne nejakou trošku väčšou sviečkou. Samozrejme, ak sa ukáže, že môj bias bol nejakým spôsobom nesprávny a aj potom longu začnú dropovať nižšie, na nižšie úrovne, tak už sa v tom jednoznačne participovať nebudem. To znamená, že ak dáme break pod túto hodnotu, tak automaticky končím. Z toho dôvodu, že mám aktuálne na základe všetkých vecí, tak je bullish bias, takže ja už nechcem vidieť to, že sa dostaneme po toto low, inak je to proste pre mňa koniec dňa. A už ma to nezaujíma vôbec. Čiže máme výber, liquidity. Kerim. Áno, vidím to tady. Vidím to tu. No, ja si tam zistím, ako by mi to vôbec dalo stopku. 62, 3 kontrakty sú na mieste. Take profit si dám hore. A akoby podľa mňa už je to ready na vstup. Takže ideme na to. Tak a teďka buď, pokud budem trošku odvážlivci, můžem už vstoupit. Já už jsem odvážlivec. Já jsem taky odvážlivec, takže já jdu do toho. A pokud bychom byli konzervativnější, tak bychom ještě počkali, protože tady máš jo, sweeping candle box, ten rejection candle, když si označíš boxem, tak já osobně bych chtěl vidět ještě close nad ním, jo. Což je taková konzervativnější věc, ale... Take profit nebudem dávat vyššie. Take profit mi přijde na ten New Week Opening Gap úplně adekvátny. Ale samozřejmě ještě ma môžu sweepnout, hej, jednoznačně. Jo. Hele, já jsem vstoupil pouze za polovinu a když tak druhou polovinu dokoupím o něco níž, když bych chtěli jít já jsem šel tiež lacnejšie. Jo. Ja som tiež išiel za menej a išiel som za nejakých 80 miesto 150, hej, takže som to znížil docela dosť. Tu stopku predpokladám, že máš nižšie, že ju máš konzervatívnejšiu ako ja. Ukaž, jak máš tu stopku. Ano, já ji mám až vlastně na low toho order bloku posledního. Přesně tak. Protože mě by dávalo smysl klidně ještě vybrat jako ten order blok, že jo? Nebo nějak třeba polovinu toho order bloku. Je tam navíc SMT box high v polovině, přesně v polovině toho order bloku, což je mega halus, když se na to podíváš u mě. Půlka order bloku. Jo. A zároveň high toho boxu. Jo. S tím, že to R teda u mě není nějak jako světové, je to zatím 1,36, pardon. Mně to vychádza 3,17 mi to vychádza. Jo. A stopku na break-even budem asi až polovici dávať. Někde v těchto úrovniach. Já tady break-even asi řešit nebudu. Máš malé nebudu. R na to. Já mám malé R-ko a hele, máme tady close nad tou sweeping candle. To je dobré, to je dobrý sign. SMPčko není ale až tak do konflu dobré aktuálne. Oni kľudne môžu spraviť, že to vyberú ešte jedenkrát a potom sa až pustia hore. Přesně tak. A nebo se může stát
i opačná varianta, Jasné. nad kterou jsme přemýšleli původně, a tou může být, protože jsme dosáhli na 15-minutovém timeframeu order bloku z 25.8. ze včera, tak je To je dobré. možné i klidně reverzalu v každou Jasné, jako... ale reverzalu sa nebudem účastniť. Ja budem mať 1-2 obchody maximálne dneska. OK, už som out. Yes, já jsem stále in. Já jsem proto, že to je continuation. Já úplně s reverzalem nepočítám. Jo. Nejsem bearish nastavený v těchto podmínkách. Zobralo mi to 75, čo je úplne v pohode. Ďalší risk bude max pade a to bude posledný pokus na to. Hej, s tým, že ty máš ale... No, teraz je tam... Znova tam zašli aj do OBčka, na SMPčku zašli aj do tej SR úrovne, do 50-ky OBčka, teraz je to trošku krajšie, ale chcel by som vidieť teraz aktuálne ten, jak sa tomu povie, tú konfirmáciu toho longu. Ty bys chtěl vidět ten close nad sweeping candle, je to tak? Ideálne by som chcel ten close vidieť kľudne až nad týmito úrovňami znovu. Jo. Je tam nějaká slippage prostě a tady tyto věci. Všechno Ono má své výhody. na tej 4H, tak tam je ten gap, ktorý zatiaľ je odrešpektovaný, hej. Čiže ten reverse môže prísť, nech máš koľko chceš konfluencii, ale stačí jedna dobrá zóna, ono to môže prísť. Ale... A to je prostě, no, přesně tak. Ale preto máš proste viac konflu a tam, kde ich máš viac, do toho ideš. Nemôže sa orientovať na jednu konflu a basenúť sa na ňu, že táto konflu bude najlepšia, tá bude jediná funkčná. Hej. Ale přesně jak říkáš, máme tady těch konfluencí mnohem víc na longy, už od equity openu, než na shorty. Odtiaľto by som možno chcel vidieť už pušovanie naspäť hore. Z týchto zón NQ došlo, retracelo to, dáva mi to zmysel teraz na tie longy. Ty máš tú stopku v podstate až pod týmto low, takže ty máš tú stopku dobre danú. Já mám ještě prostor trošku na drawdown v rámci pozice, ale samozřejmě jako taky bych to už chtěl vidět, aby to jelo up. Ja premýšľam, že každé SBčko hodím, ktoré pôjdem a budem schopný natočiť, tak ho hodím ľuďom, nech to vidia. Klidně. In real time, samozrejme aj toto tam hodím, či to bude losing day, či to bude winning day, je mi to jedno. Proste trading není o tom, že jeden deň máš dobrý alebo zlý, musí to byť proces všetkých dní dohromady. Je tak, přesně tak. Lebo potom niekto tam hodí 10% risk, lebo si myslí, že tento jeden obchod mu zmení život, no ale keď si potom vybere payout a kúpi nový účet a hneď to spáli, tak je späť tam, kde bol. Takže... Není kam sa ponáhľať, jak bys řekl. Máme tu SMTčko. Ale teď bych rád viděl nějaké up-close candles, které by engulfnuly ty předchozí bearish candles. Kľudne break tohoto boxu, nie? Jak si to aj ty používal, tak máš to SMTčko, dvojitý box a teraz by to chcelo vidieť push nahore. Takže ja už si nachystám order. Celkom pekne pušujeme zatiaľ. Ale teda znova som na tých $75 risku. Tu ani není moc čo brať, oni to efektívne vyberajú. Efektívne FIVG, efektívne braná likvidita. Toto je pekné. Ale za předpokladu, že takhle closeují, já jsem in. Tak, já jsem teda in. Dokupuju za druhou polovinu. Ono mi to kúpilo priamo. Ja som tam nemal asi market, ja som tam mal order klasický, nevadí. OK. A uvidíme. Buď toto bude win alebo break-even a môj deň končí, alebo to bude loss a môj deň končí. A netreba pri tom proste potom sedeť niekoľko desiatok hodín denne. Přesně. Keď stačí ale hodina. Přesně, stačí hoďka a půl, vybrat si tady tohle okno, Silver Bullet nebo prostě Ice Equity Openem a myslím si, že těch konfluencí tady můžeš získat víc než dost. Ani ma nezaujíma, či to bude, ani neviem, koľko ten win je, ani ma to nezaujíma. To je trošku zmena mindsetu oproti tomu, ako som predtým obchodoval. Jako ten posun vidím u obou, protože mně přijde strašná prdel, jak jsme se fakt vrátili úplně ke kořenům, že bereme do konfluencí věci, nad kterýma se často jako ICT tradeři
ani nepozastavují, ale přitom jsou jako docela běžné, docela dobré, že jo. Není třeba je odpisovat, že jsou to nefunkční koncepty. Jsou to funkční koncepty. Nad touto úrovňou už dávam stopku na break-even, lebo už je to pre mňa 1:2, už nevidím dôvod tam v tej úrovni byť v risku a premýšľam ešte nad doplnením toho jedného lotu, len teda premýšľam, ako moc by mi to pozíciu zhodilo. Vieš, že ako moc už sme boli nad tým, ja už dávam stopku na break-even. Ak mi dajú break-even, je to pre mňa koniec dňa, ak ho nedajú, tak bomba. Keby teraz retraceli ako retraceli a šli hore, tak som oveľa odvážnejší dať tam jeden malý edition. Pretože mi to ukazuje, že do tej zóny prišli, už ju retraceli, už nemajú dôvod tam ísť znovu, ak chcú byť bullish. Strongly bullish po tú zónu hornú. A keby chcem pridať jeden kontrakt, tak sa dostanem do bodu. Samozrejme, kým vôbec tamto Fibo natiahnem, už môžem byť na break-even. Že by moja stopka bola tu, čo je pre mňa v pohode. Pre mňa je toto úplne v pohode bez problémov. Takže ja si tu ten jeden buy stop dám. Takže dáváš limitku jako buj limitku teďka. Dávam si na edition, lebo keď sa vrátime hore, tak ja už nevidím dôvod po tom, čo by sviečka closela nad touto čiernou, aby sa vracali dole, ale môžu mi dať aj break-even. Úplne v pohode. Hej, lebo toto stále môže byť iba takisto ako môžeme kontinuovať, takisto tohoto môže byť fake out a môžu už otočiť celý ten trend. Sme proste na úrovni 4-hodinového gapu, kde je možné to otočiť v akýkoľvek moment a veľmi strong sa to dá otočiť. Takže... Je to tak. A na 15 minutovce máš tam fakt jako i silný order blok, který prostě může taky sloužit jako resist úroveň. Okay. A teď je otázkou, jestli ten order block s tím gapem, co tam máme, tak jestli to bude prostě důvod pro reversal, anebo pro retracement a potom další continuation up, což by bylo v náš prospěch, že jo? Mňa už to vyhodilo preč na break-evene, takže pre mňa je to koniec dňa. Takisto to môže byť, že ma iba teraz vybrali a pôjdu tam hore. Nech mi to ujde, či mi to neujde. Už je to pre mňa koniec tohoto tradingového dňa. Netreba to overtradiť. Jak říkáš, netřeba to overtradit. Ty jsi in ještě, že? Já jsem stále in. No. OK. Tak, ta první polovina tradu je na úrovni 23 540 okay. A ta druhá část toho obchodu, já to mám jako ve skutečnosti rozdělené na 3 limitky, jako takto, ale okay. já to budu prostě jakoby hlavní entry s menším rizikem a potom dokup, jo, prostě, tak abych splnil, že jo, celé to riziko na ten jeden dokup obchod. Máš kde? 23 529. A stop loss ano, obě dvě jsou tam přesně tak. Takže uvidíme, já jsem sám zvědavý, ještě tady nějaký prostor na to je. Je možné taky, že to bude trvat hodinu, než to tam dojde, anebo prostě pár minut, anebo to taky můžou, jak jsi říkal, reverse. Je možné, že to budou 2 bully sviečky alebo 1 berry sviečka a je konec, vieš? Každopádně můžeme takhle natočit prostě pár sessions, které by mohly být jako docela zajímavé, třeba by to lidem mají dalo něco hodnotného. A jak nad tím trhem třeba přemýšlí prostě lidi, co mají nějakou, ne velikou, ale prostě nějakou několikaroční zkušenost, jak s ICT koncepty, tak s tradingem, že jo, s vícero strategiemi a tak dále. Třeba jim to pomůže pochopit lépe ICT koncepty. Že vlastně my jsme s tím značením tady začali úplně od začátku, takže takže asi docela pochopitelné, že hrotíme docela v tomto případě support resist. Akorát otázkou je, co je pro nás support resist, jo? Yep. A pak tam mám nějaké SMTčka, další koncept, já tady mám jako Fibonacci, PD arrays, jako fair value gap, 15.30, order block, který tady je 16.20. Dále, co tady máme, tak jsou třeba ještě z PD arrays Asian Session High, London Session High a Previous Day Low. Jo, yep. takže vlastně tyhle koncepty všechny jsme dneska použili. Pokud takový push bude, že ho pokračovat i třeba v posledních 10 sekundách nebo 15 sekundách. Chcelo by to sekundách. S malým výkom, alebo ideálně so Přesně. Přesně. Ale i ten candle behavior prostě ti dost jako řekne, jo, prostě
Takhle nevypadá bearish svíce, že jo? Na S&Pčku je volume imbalance. Mhm. Vidím ho taky. A na Nasdaqu mně se zdá, nevím jak na tom mikro, ale na tom klasickém je Je aj na taky mikru, dokonce. je tam malá. Uvidíme, čo to spraví o 17. lebo Mhm. tie celé hodiny tiež vedia spraviť na tom Nasdaqu. Hej, teraz zase proste sa to otočilo rýchlo, zase je tam veľké volume. Uvidíme, ako to dopadne. Aspoň ľudia uvidia, že nemusia byť len winning days, hej, aj na novom účte. Že netreba sa na tom akoby hneď potopiť. Aj keď napríklad je losing day, ako mám teda napríklad ja. Přesně. A hlavně uvidí, že prostě ne vždy má jakoby Silver Bullet prostě clean průběh, že to může být fakt jako konsolidační shit, ve kterém prostě si můžou signály klidně odporovat prostě. Vieš čo, zrovna dneska je to celkom v pohode. Verím, že určite niekto, kto sa venuje ICT konceptom, tak vstúpil aj tu po breaku tohoto, že už Je to možná. Po tú likviditu hore. Kým my sme mali ešte bearish bias a čakali sme, tak niekto už tu mohol byť dávno v obchode. Hej. No, abych to upřesnil, já jsem tam neměl žádný bias, jako takto. Já jsem byl furt otevřen tomu, že klidně může nastat reversal, klidně continuation a že bude záležet právě na těch dalších konfluencích, což třeba po tom breaku struktury up jsem úplně bearish jako nebyl, no. No jasné, tam už to nešlo prehliadnúť, aké to breakovali opakovaně. Tak vždy sa hráme s pravdepodobnosťou, takže... Přesně tak. Není to tak, že by sme vedeli, kam to pôjde. Nevie nikto. Ani ICT podľa Robins Cup výsledkov. No, já to rozhodně nějak ukončovat předčasně nebudu. Já to zkrátka nechám takto a když to bude prostě los, tak to bude los, nedá se nic dělat. Bude ďalší den. Přesně tak, jako je to i dost o té statistice a pravděpodobnosti. Takže a jako já si myslím, že jsme těch konfluencí na long měli víc než dost, takže... No jasné, no. Ale teda vidieť, že ten najlepší priebeh toho Nasdaqu už je za nami. Jde to vidět, že fakt ta distribuce tam prostě už byla. Ta prvotní, ta nejsilnější, jak říkáš. Si pamätám, že predtým, keď som kúpil účet, tak som tam išiel kľudne risk 250-300 na jeden obchod. Na drawdowne 2K. To je 1 až 1,5%, jestli dobře počítám. Keby to máš na 10%, akoby máš to proste 15% voľného kapitálu. Nedivil bych se, kdyby to tady začalo zase, že kdyby to tady pokračovalo v continuation. No jasné, a znova by to... Hej. No, ale to už je spíš zbožné přání, jak realita. Každopádně já to neukončuju, nechávám to prostě, ať to doběhne prostě samovolně. Jo, není dôvod ukončovať dopredu. Hele, toto je trading. Ten může být monotónní. Mal by byť. Pokud máš systém, tak ano. Mal by byť monotónny, nemalo by to byť emočné. OK, dobre, tak dík za tvoj čas. Ale což dík taky. Však zase zítra. Máme tam další SBčko. Zajtra idem preč, lebo idem na letisko zajtra. Keďže idem do Hriecka. Takže zajtrajšie SBčko bude pre mňa asi skip. Keďže okolo 16. nám 16:30 už ide autobus do Vídne, takže nemám vôbec možnosť čokoľvek manažovať. Chápu, rozumím. Tak potom třeba páteční SBčko. To já tady rozhodně čas budu mít. No, dobre, nemá byť aj GDPčko? Či to si... Ano, to jsem zmiňoval. Jo. Dobre, OK, tak sa vidíme pri ďalšej session teda. Yes, tak samaj. Čau, dík za čas. Čau, yes. Nakonec teda končíme
v stopke aj s týmto. On mal teda svoju jednu stopku, ja som mal svoju jednu stopku, jeden svoj break-even. Takže to je koniec dnešného trading dayu. Môžeme si všimnúť, že tu začali konsolidovať. Ten market už je potom pomerne ťažký na zaobchodovanie. Čiže toľko k tradeom ako takým. Takže sa vidíme na budúce.